Tak dobrý večer. Děkuji vám, že jste přišli. Vítám vás v Galerii hlavního města Prahy na doprovodné debatě k výstavě Sráče sama, rozdíl v otázce na téma sociálně angažované umění a instituce, kterou jsme vlastně iniciovali jako Galerie hlavního města Prahy, mimo jiné i proto, že bychom rádi uchopili svoji roli v této oblasti, která není pro klasický výstavní repertoár, alespoň naší galerie, zatím jakoby stále příliš jako obvyklá nebo běžná. Tak debatu bude moderovat Denisa Bitelová, kurátorka výstavy. Já bych možná jenom na začátek chtěla vlastně zdůvodnit to téma dnešní debaty, téma sociálně angažovaného umění a umělecké instituce nebo institucionální kritiky. A vlastně k té výstavě se to váže tím, že práce Sráče sama, nebo to, co mě vlastně nejvíc zajímá na práci Sráče sama, je právě sociálně angažované umění. A my, když jsme připravovali tuhle výstavu, tak vlastně jsme narazili na vlastně takovou otázku nebo problém toho, jakým způsobem takovou věc, která vlastně je spíš žitá, vystavit. A jakou roli by to hrálo vlastně v prostředí té umělecké instituce. A vlastně výsledkem toho bylo, že jsme tuto polohu, ta její práce úplně jako odstřihli a objevuje se na té výstavě jenom v nějakém druhém nebo třetím plánu prostřednictvím toho videa, nebo je to obsažené v textu knihy, která je na konci výstavy. A vlastně tato debata by měla tuhle díru nebo vlastně toto chybění nějak jako doplnit nebo objasnit. Vlastně Sráč sám to sociálně angažované umění realizuje prostřední nebo naplňováním takového dlouhodobého projektu, který má pracovní název Vize pro novou kulturu a její místo. To má několikero podprojektů, který realizuje vlastně třeba spadá tam nějaký architektonický realizace jako modelový příklady toho, jak získat jako nějaké dostupné bydlení prostřednictvím vlastní práce nebo pěstounská péče a další věci. A vlastně jednou z těch dalších poloh je vlastně zřízení vlastní malé nezávislé instituce, kterou je Galerie Sam 83. A to téma sociálně angažovaného umění vlastně v České republice se vlastně nebo vůbec k tomuto tématu jsme se dostali v českém prostředí v roce 2007, kdy vědecko-výzkumné pracoviště AVU vydalo první sešit pro umění, teorie a příbuzné zóny, kde bylo publikováno řada textů, které se tohoto tématu týkaly. Posléze na to reagoval Jan Zalešák knihou Umění spolupráce, kde vlastně reflektoval to české prostředí a nebo vlastně tu práci těch českých umělců, kteří se týkají tohoto tématu. A vlastně od té doby víceméně tato debata nebo vlastně diskurs nad tímto tématem jako uhasl. A tím druhým tématem, kterým je ta institucionální kritika nebo vlastně ty samotné instituce, tak vlastně je jednou z genezí toho tématu sociálně angažovaného umění a to je vlastně sebeinstitucionalizace těch jednotlivých umělců, což vlastně po roce 89 nebo ještě i později vzniklo jako to, že vznikla řada těch malých nezávislých galerií, které vlastně prováděly jakousi, že to byla taková jako tichá kritika těch starých institucí. Tak, to jsou vlastně dvě témata, kolem kterých se bude dnešní debata motat. Já bych také chtěla přivítat všechny přítomné, chtěla bych přivítat vás, děkuji, že jste si udělali čas. Chtěla bych přivítat Sráče sama, která sedí v publiku. Chtěla bych přivítat Zuzanu Števkovou, která je jednou z diskutujících. Je to kurátorka, která se zabývá politickým uměním a angažovaným uměním a má zkušenost vlastně z galerie Artwall. Dále ještě pedagožkou na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Potom bych chtěla přivítat Terezu Stejskalovou, rovněž angažovanou kurátorku, která pracuje v současné době pro galerii Transit nebo pro Transit.cz. A jako posledního hosta bych chtěla přivítat Ondřeje Horáka,
který vlastně spolu zakládal v roce 2006 galerii Benzínka, tu jednu z těch menších jako projektů, které trvaly určitou dobu. A má jakožto má velkou zkušenost se zprostředkováváním umění a rovněž zkušenost s velkými institucemi. A za galerii hlavního města Prahy Jitku Hlaváčkovou, která nám dávala slovo. Já možná tedy na začátek debaty bych chtěla diskutujícím položit otázku, vlastně jakou roli může mít instituce pro umělecká instituce, jakou roli může hrát na tom poli sociálně angažovaného umění. Vlastně jestli to má sloužit jenom jako stánek prostě pro už reprezentaci těch samotných projektů, anebo jestli může tomu umělci nebo tomu prostředí pomoci jako nějakým jiným způsobem, nebo jak se do toho může zapojit. Já jsem si říkala, že strašně záleží na tom, jak uchopíme to slovo instituce nebo umělecká instituce. Pochopitelně není třeba asi tady příliš explikovat, že mezi různými typy uměleckých institucí jsou obrovské rozdíly a vůbec, jako, jestli chápeme uměleckou instituci jako prostor nebo jako spíš diskurs, což já bych se asi tomu přikláněla, i když ta tvoje otázka byla položena tak, že spíš sugerovala ten fyzický prostor. Jako pochopitelně každá z těch různých institucí, ať už jsou to ty už zmiňované státní instituce, nebo naopak ty malé galerie, vedené umělci na nejrůznějších podivných místech, mají velký vliv na to, jako jakým způsobem bude potom to umění sociálně angažované, nebo jak mu budeme říkat, fungovat. A taková ta tradiční galerie, řekněme typu Pílák rychle, je vlastně prostředím, které víceméně není příliš vhodným pro umělecké aktivity, o kterých tady dneska bude primárně řeč. Jako z toho důvodu, že je to právě prostředí, které sugeruje nějaké bezčasí, které sugeruje nějakou odtažitost od toho žitého života tam venku. Ale zároveň jako víme, že těch aktivit, které právě jako vedou k té politizaci nebo repolitizaci i tohoto typu prostoru nebo instituce, je jako množství a že vlastně to, co proběhlo v 60. a 70. letech jako právě vlna institucionální kritiky, odhalilo ten prostor jako pochopitelně politický, aktuálně přítomný v tom, co se kolem děje, neodmyslitelně propojený s tím vnějškem. Takže jako myslím si, že v zásadě tady jako není nějaký principiální rozpor. Angažované umění může fungovat v prostoru bílé krychle, bude mít pochopitelně nějaké jiné působení, než v případě toho umění, které je realizováno v prostředí nějaké jako mimo galerijní sféry. Umění, které je procesuální, které je participativní, které jako žije, funguje, je prostě v nějakém, jako, nějakém plynutí, nějakém fluxu. Ale jako pochopitelně dalo by se říci, že ta samá námitka by se dala vznést i v umění, jakémkoliv umění, které jako nezanechává ten fyzický hmotný artefakt. Jo. Jako otázka dokumentace akčního umění nebo některých land artových písů je v podstatě jako analogická v něčem tomu, co vlastně tady budeme řešit. Ale myslím si, že vlastně stejně tak jako je důležité se ptát nejenom na to, jaký typ instituce tady řešíme, ale i jaký typ toho sociálně angažovaného umění tady jako teď budeme problematizovat, jo? Protože pochopitelně jsou případy umění, které vlastně už vzniká s tím, že bude nějakou formou vystavené v galeriích a už cílí na nějakou prezentaci. To znamená, že se tady nebavíme o nějaké jako sekundární dokumentaci, ale o umění, které má více výstupů a jedním z těch výstupů je artefakt, který potom bude fungovat v kontextu té galerní instituce, jako stejně tak jako jakákoliv jiná věc.
Jako, myslím si, že tady je pochopitelně otázka, co taky ta galerie může dělat, jako jak být víc než jenom tím showroomem. A to je potom otázka, nebo jak teda může ta instituce vlastně vytvářet prostředí, které není dusící, není jako limitující, ale které naopak může stimulovat na jedné straně vznik, kdy vlastně ta samotná instituce se třeba stává nejenom prostorem, kde se to umění odehrává třeba, ale může být i vlastním objektem nebo subjektem toho umění, o kterém je řeč. Takže to je vlastně, to jsou jako příklady, které bychom tady potom mohli konkrétně rozvést a jako bavit se o nich, jak vlastně ta interakce mezi umělcem a institucí může vypadat a jako kdo komu může být nápomocen a kdo komu může vlastně vytvořit podmínky pro vznik něčeho, co je na jedné straně teda tím angažovaným uměním a na druhé straně jakýmsi angažovaným muzeem nebo angažovanou institucí nebo potom jako kritickým muzeem nebo jak to budeme říkat. Když se bavíme o vztahu mezi institucí a něčím, co nazveme sociálně angažovaný umění, tak tam ta jakoby otázka, kterou čtu zatím, je, co vlastně ta instituce pro to umění může udělat, nebo co naopak mu jakoby ubírá. Jestli ta instituce nějak umocňuje, dejme tomu třeba dopad toho umění na nějaký jeho prostě dopad na veřejnost, dejme tomu, nějaký jeho efekt, anebo z něj dělá jenom vlastně naopak ho vytrhuje z toho jeho kontextu a ubírá mu nějakou radikalitu, dělá z něho nějaký vizuální fetiš a tak dále. A právě pro mě to je ta otázka té sociálně angažované instituce, že si myslím, že když ta instituce je sociálně angažovaná, tak tyto otázky najednou nemusí řešit. Ta, jak to zmiňovala už Zuzana, ta vlastně jakoby ta představa té sociálně angažované instituce jako má svý kořeny asi v institucionální kritice nejdřív umělců a pak samotných institucích, takzvaných nových institucích, které vznikaly tak nějak v 90. letech a které právě opouštěly tu představu, že muzeum je bílá kostka, kde jsou jenom nějaké objekty, kam se lidé chodí dívat, ale že to je nějaký veřejný prostor, kde se můžou řešit nějaké společenské problémy a že ta instituce jakoby vytváří kolem sebe nějakou komunitu lidí, kteří vlastně se aktivněji jako zúčastňují toho dění v té galerie a skrze nějaké diskurzivní formáty a tak dále. Že každá galerie dneska má doprovodný program, tak to je, myslím, třeba efekt nebo důsledek těch nových institucí. A potom samozřejmě ta koncepce toho kritického muzea, což vlastně polský historik Piotr Piotrowski, on vzal tyhle nové instituce a řekl, no ale to nemusí se bavit jenom o nějakých západních jako galeriích současného umění, můžeme se bavit i o vlastně o velkých institucích. A vlastně řekl, že co vlastně má být muzeum? Má být muzeum jakoby nějaký zábavní místo zábavy s nějakým komerčním, jako komerčně využitelný, nebo to má být nějaký chrám, národní chrám, a tyhle dvě představy odmítl a řekl, že vlastně muzeum by mělo být kritické muzeum, to znamená, že by se mělo nějak kriticky vymezovat vůči moci. To znamená, že by mělo být místem, kde se diskutuje o nějakých otázkách, které jsou nějakým způsobem palčivý nebo jsou tabu. A mělo by nějak kritizovat nějakou prostě mainstreamovou nebo oficiální ideologii. Ale vlastně tu důležitou podmínku, kterou on tvrdil, nebo která pro mě je hodně, hodně jako inspirativní, je, že právě on říkal, že aby to muzeum mohlo být kritické, tak musí být sebekritické.
To znamená, že vlastně musí tu kritiku i obrátit samo vůči sobě a vlastně nějakým způsobem dekonstruovat svoji historii, svůj způsob fungování i samotný jakoby kánon umění, které prezentuje. A mě to pro trochu připomíná takovou jakoby situaci, když jdete na psychoanalýzu. A když jdete na psychoanalýzu a teď ten terapeut vlastně během té psychoanalytické session nebo té, tak on vlastně, vy tam jako říkáte, co si jako myslíte o sobě a o svých problémech. A jakoby jedete na té vědomé jakoby rovině a on vás jako vlastně vůbec neposlouchá ten terapeut, ale dívá se, není to vůbec pro něj důležité, co říkáte, ale dívá se na to, jestli v kolik jste přišli na tu terapii, jestli náhodou moc často, příliš často nevoláte, že jste to nemohli stihnout, jako, nebo jakože se nedívá na to, co říkáte, ale dívá se na to, co děláte. A vlastně potom na konci té terapie, nebo vlastně cílem je vlastně to vědomí a nevědomí, tu podstatu vašich problémů, vlastně nějak jako sjednotit, že to, co říkáte a to, co děláte, je vlastně jakoby jako v souladu. A to je pro mě třeba smysl té sociálně angažované instituce, že vlastně ukazuje nějaké sociálně angažované umění, ale protože ta instituce je sama sociálně angažovaná, tak vlastně tam není ten rozpor, který často vidíme. To znamená, že instituce ukazuje něco jako hrozně jako báječného a participativního, demokratického, ale sama vlastně, jako jak my to můžeme věřit, když ona sama jakoby to neaplikuje, nebo se od toho není natolik otevřená, aby se od toho něco naučila. A myslím si, že ta instituce by neměla jenom zprostředkovávat nějakou společenskou změnu, ale měla by být její součástí. Já mám asi jenom tu poznámku, že si myslím, že obecně se téhle problematice může věnovat úplně jakákoliv instituce na jakékoliv bázi toho, jestli je to White Cube nebo nějaký nezávislý prostor a podobně. Ale jsem čím dál tím víc přesvědčen o tom, že je to povinností institucí, které pracují třeba se stálými sbírkami nebo vlastně ano, třeba se stálými sbírkami. A to vysvětlím proč, protože si myslím, že oni pracují s nějakou historií, s nějakým časem a vývojem a je to jednou z jejich vlastně povinností nacházet nějaké nové pohledy a úkoly a přizývat třeba další skupiny společnosti, aby s takovouhle institucí mohli spolupracovat. Když to zjednoduším, věnovat se tomu může úplně každá instituce, ale myslím si, že je to povinností těch, které vlastně mají tuhletu schopnost. Tak já bych možná ještě reagovala na Terezi příspěvek a to jenom, jestli si dovede takovou situaci, když budeme třeba, nevím, mluvit o státních institucích, představit v praxi, že proběhne taková jako psychoanalýza vlastně těch velkých institucí. Jako máme nějakou historii vlastně takových pokusů, nebo sám ten Piotrovský vlastně, když on byl vlastně, on to se snažil uvést v praxi a před 10 lety jakoby byl na krátkou dobu ředitelem Muzea umění ve Varšavě a udělal tam velkou výstavu Homo Ars Erotica. Dejme tomu nějaké umění s homosexuální jako tematikou, což jakoby v polské společnosti. No a pak byl odvolán a tak dále. Ale pro mě třeba to je berlínské bienále Artura Žmějevského. Jako jsem si vědoma, že jeho duch tady putuje trošku touto výstavou. Ale vlastně to myslím si, tam se jako ta výstava byla z mnoha ohledech jako problematická, ale tam se udála taková jako věc, která mě jako hodně zaujala a to, že on vlastně v jeden moment on tam přizval nějaké jakoby aktivisty, kteří se vzbouřili.
a řekli, že vlastně nesouhlasí s tím, jak to bienále je jakoby vedený a že sami chtějí, jakoby, že chtějí, aby ty rozhodovací procesy byly víc jako demokratický, víc jakoby horizontálně, aby to nebyl prostě ten jako žměsky, co tam jako něco jenom diktuje. A vlastně skutečně on se jakoby já nevím, asi 3 týdny před koncem toho bienále se jakoby vzdal svojí jakoby funkce kurátorsky a vlastně začalo se to jako bienále řešit nějakým, dejme tomu, kolektivnějším způsobem nebo demokratičtějším způsobem. To znamená, že on tam jako ukazoval ty aktivisty v tom foje toho KV, tak vlastně se přeneslo trošku to jakoby intervenovalo do toho chodu toho bienále. Samozřejmě jako bylo to ke konci bienále, můžeme se bavit o tom, nakolik to bylo jako symbolické nebo nakolik to mělo skutečně nějaký dopad. Ale vlastně ten Zmijevský, on u toho neskončil, on pak vlastně s těmi aktivisty odjel do Polska a intervenoval tam byl zámek Ujazdovský, tam byl prostě skandál, kdy ten ředitel, prostě ty zaměstnanci, byl tam konflikt mezi tím ředitelem a těmi zaměstnanci a prostě on tam jakoby měl mít nějakou výstavu nebo co a začal prostě s těma zaměstnancema mluvit a začal vlastně ty nějaký rozhodovací procesy, který se jakoby naučil s těma aktivisty, v tom bienále je tam začala jakoby uplatňovat jakoby nějaká taková intervence a pak to vedlo nakonec skutečně k tomu, že ten ředitel jakoby odstoupil, že vlastně ty lidi tam nějak se snažil jako jim ukázat jako jiný způsob, jak vést ty instituce. No a pak mám takový svůj vlastní pokus, jak ale tak o tom třeba někdy jindy, nebo řeknu víc třeba potom, když bude příležitost. Já si myslím, že asi je možná k diskuzi nebo k debatě jako tohle téma rozvinout, protože mojí další otázkou by byla asi to, jestli tyhle jako subverzivní přístupy by mohly tyto instituce změnit a jestli si dovedeme představit, jako že to je jako reálné. Tak a ty vlastně máš teda z nedávné doby zkušenost z Národní galerii, tak možná by stálo za to to... No tak já tady mluvím o něčem, co bych chtěla skutečně jako uskutečnit, tak já bych vlastně chtěla udělat takovou revoluci jako v těch institucích, takže mě je to téma jako blízký, no a vlastně teď, jak jsem v tranzitu, tak jsem vypracovávala celý takový jako nějakou reformu jako vlastně těch institucí, jako úplně jiný způsob, jakým by mohly fungovat, jako způsob, který je vlastně hodně ovlivněný jako feministickou teorií a nějakýma teoriemi, které zohledňují péči a ve společnosti a tak dále. Ale vlastně teď jsem měla jednu konkrétní zkušenost v Národní galerii, kdy vlastně jsem tam měla projekt, tam dělala výstavu Biafra ducha a vlastně jsem nebyla jakoby nějak moc spokojená s tím, jak to tam funguje a napsala jsem otevřený dopis, kde jsem jakoby vylíčila, co tam podle mého všechno nefunguje. No a vlastně ten ředitel galerie řekl prostě, že OK, tak se pojďme o tom bavit a proběhla veřejná diskuze a vlastně jsme mu to tam mohli všechno říct. Samozřejmě otázka je, jestli jakoby do jaký míry jako on bude jakoby natolik jako otevřený nebo natolik flexibilní, aby prostě změnil jako způsob, jakým ta galerie funguje. A to znamená, že z mýho pohledu jako se nechová úplně dobře k těm svým spolupracovníkům a zaměstnancům. Tak jestli to bude schopný nějak jakoby skutečně trošku to nějak zreformovat nebo změnit, ale myslím si, že je důležitý jakoby, že jako to vůbec tyhle si témata vnášet do veřejné diskuze, no a že vlastně ta, z mýho pohledu ta umělecká scéna je hodně taková, že není zvyklá se o těchto tématech veřejně bavit, nebo jako o tom, jak, nebo vůbec veřejnost není zvyklá se bavit o tom, jak vlastně instituce fungují,
A ale pro mě je to absolutně jako základní otázka, protože to nejde jenom o umělecké instituce, to jde jako o všechny instituce. A myslím si, že ty umělecké instituce jsou něčem jakoby zajímavý, jako pro experiment, protože jsou podle mě trošku víc flexibilní než ty normální nebo ty jiné instituce, právě protože jsou zvyklí na nějaké umělecké intervence a jakoby znají, jakoby mají určitý podle mě větší pochopení pro nějaký experiment než já nevím, úřad vlády. Takže můžou být takovou jako avantgardou třeba v tomhle smyslu. Já bych na to chtěla navázat, protože v současné době připravujeme s polskou umělkyní Magdou Fabiančik takovou diskuzi, takový kulatý stůl v Muzeu romské kultury, který by právě měl zhodnotit, jaká je role muzea v té dané lokalitě a jaký mají třeba užitek lidé, kteří tam bydlí, Romové, kteří tam bydlí, z toho, že tam mají muzeum, které je zaměřeno na jejich kulturu, ale přitom do toho muzea třeba v životě nešli, přestože bydlí hned vedle. A jako je docela zajímavé sledovat genezi toho projektu. Ono to vlastně začalo tím, že jsem na výstavě, která se jmenuje Bez nenávisti, která v současné době v tom muzeu probíhá, vystavila objekt Magdy Fabiančik, což je takový kulatý stůl pokrytý ubrusem, uprostřed kterého je díra, kolem které je napsáno, kde jsem nebyla. A je to citát jedné romské aktivistky, se kterou Magda Fabiančik spolupracovala na vytváření tohoto díla. A tam kolem tohoto kulatého stolu v době, kdy byl poprvé vystaven v Bytomi v galerii Kronika, proběhla debata o bydlení romských chudých rodin. A my jsme na to chtěli nějakým způsobem navázat a hledali jsme vlastně téma, které bychom mohli v tom muzeu diskutovat. A bylo docela zajímavé vidět, jak vlastně tam byl jakoby velký tlak na to, abychom si nepředstavovali, že prostě tam nakráčíme do muzea a pozveme si ty jakože v uvozovkách obyčejné lidi a teď ty obyčejní lidé, tedy myšleno Romové, jako přiběhnou a budou veselé diskutovat, že jo? Protože to je prostě totální sci-fi. Takže jsme vlastně hledali, koho pozvat a koho by to jako mohlo zajímat, aby na jednu stranu jakoby pro to muzeum to bylo i závazné, tak mezi diskutujícími třeba bude ředitelka, aspoň teda doufáme, že ta diskuse proběhne, že to všechno klapne tak, jak si představujeme. A to téma, jako to sebepoznávací téma, nebo to téma, které by mělo tematizovat a problematizovat tu roli muzea, je jako docela velké politikum, se ukazuje, že vlastně kolem toho tak trošku jako našlapujou všichni a bojí se, aby to nevypadalo, že se tam chystá nějaký aktivismus. No, takže uvidíme. No. Jenomže když ty muzea vlastně chtějí mluvit o aktivismu, tak se podle mě musí smířit s tím, že se jako i stanou jako místem pro ten aktivismus. No. Tak já bych možná, nevím, stejně vedle, ale si vzpomenul na nějaký příklad z praxe, kde asi že tyhle ty tendence o tom mluvit, vyvolávat ty debaty na tahle ta témata jsme absolvovali a ze mě se stal šílený odpůrce všech debat a dneska si to zase trošku potvrzuju teda, ale tak dám schválně příklad toho, že se tyhle ty věci vlastně dají dělat i jako v obráceně, když jste k tomu více ani donucený. My jsme pracovali v Kutné Hoře v galerii Středočeského kraje, což byl vlastně takový v jistý míry experiment. Byl to prázdný prostor ve městě, kdy žádná takováhle instituce nebyla takhle velká. Je tam galerie, ale ne takhle velká. A celý problém byl jednoduše v tom, že vůbec nikdo v tom městě nevěděl, co by si tam s tou galerií měl počít, proč by do ní měl chodit. Nikdo k ní neměl žádný vztah ani z historie. Jediný vztah byl k té budově. A ta budova, protože několikrát změnila svoji funkci, tak naposled byla
vlastně místem, kde byla umístěna vojenská jednotka, technika a celá ta Kutná Hora měla ten prostor ráda, protože tam těch 40 let ho rozkrádala. A to byl jediný vztah, a včetně toho, že tam teda byli zaměstnanci z té Kutné Hory, který, což byli ty vojáci a tak dále. No a my jsme si museli položit tuhle tu otázku, prostě jednoduchou, jak tam dostat lidi, jak vzbudit zájem a podobně. A to můžete udělat různými způsoby, většinou myslím nefungují. A ukázalo se, že asi jedinou cestou je jako takové té práce, kdy začnete oslovovat malé skupiny obyvatel v tom městě, které jsou prostě, nevím, je to skupina seniorů v domově důchodců, jsou to studenti gymnázia, je to sociálně vyčleněná skupina tamhle. A vy je kontaktujete a vlastně s nimi musíte navázat velice jako detailní, jako intimní dialog, abyste přesně pochopili jejich zájem, který by na té instituci mohli mít. Protože když budete široký a řeknete, je to tu fakt skvělý, tady jsou krásné sbírky, skvělá výstava, tak, což jsme taky dělali, tak tam budete prostě sami. A tohle to se ukázalo jako vlastně dobrá strategie, který myslím, že ta sociální angažovanost se vlastně do ní promítala jako přirozenou cestou. Jo. To, že začnete pracovat s domovem důchodců a zjistíte, že ti důchodci jsou třeba tak staří, že je pro ně problém do té instituce přijít, tak si řeknete, no tak to ta instituce asi musí přijít za váma. A najednou začnete hledat způsoby, jak prostě ten barák, tu sbírku, ty lidi, ty otázky vlastně pokládat nějakým způsobem, který je těma lidem srozumitelný, a vlastně vytvoříte projekt, který se potom dá označit jako nějak třeba sociálně angažovaný projekt s takovýmhle jako výsledkem. Není to tedy to, že bych ho vymyslel, přines a pak jako se ho snažil naplnit, ale říkám, dávám příklad právě práce, která vzniká z těch úkolů, z té svojí podstaty. A tomu chci říct, že to je nekonečná práce, že to je jako skvělý, že proto to navazuju to, co jsem říkal předtím. Vy, když jste v krajské galerii nebo velké instituci, tak vlastně těch možností, jak s tím prostorem, s těma sbírkama, s těmi vašimi možnostmi pracovat, je hrozně moc. Jo? Že my jsme tam za ty dva roky dělali asi 3 projekty, pracovali jsme třeba s nevědomými, s těmi seniory, ze studenty gymnázia. Najednou zjistíte, že možná by to gymnázium mohlo vyučovat některé předměty v té vaší galerii. A vlastně jakoby nacházíte vůbec podstatu svojí práce, protože mě práce jako v galerii, vždycky, když už mě teda jako zajímá, tak z tohohle hlediska, z toho, že ta galerie nějak jako komunikuje ven, jako instituce, kde se něco vystavuje, mě galerie vlastně nikdy nezajímala. Existuje nějaká konvence z roku 2009, v které jsme se zavázali jako Česká republika, že přístup ke kulturním statkům, je to prostě úmluva o právech s lidmi s postižením, a že tito lidé mají právo na to, aby měli přístup ke kulturním statkům v adekvátní formě, pro ně adekvátní formě. Taková jakoby obecná formule. K tomu se Česká republika zavázala. To znamená, že jakoby vlastně státní instituce nebo instituce, které financuje, jsou vlastně tímto zavázány, že by měly ty kulturní statky, které teda uchovávají a prezentují je veřejnosti, že by vlastně měly i vlastně lidem s postižením zprostředkovávat. A teď, když se na těch člověk jakoby zamyslí, tak to může být jako úplně radikální jako věc, protože samozřejmě můžete udělat jako, já nevím, jeden taktilní objekt jako v galerii, ale můžete tak, jak říká Ondřej, vlastně, což jsme se bavili s jednou ruskou aktivistkou, která tohle jako v tom nějakou další dobu
pracovala v moskevské galerii Garáž a tam prostě vyvíjeli tenhle ty programy a ona říkala, no, je důležité navázat vztah jakoby s konkrétním člověkem, s konkrétní komunitou a vlastně spolupracovat s nima, vyloženě jakoby je přizvat ke spolupráci, což tak jako... A vlastně navázat s nima nějakou, jakoby, nějaký vztah a skrze ten vztah jakoby, měnit tu instituci nebo vytvářet nějaký jakoby, program. A podle mě to může mít jako velice jako radikální důsledky, protože galerie pro, já nevím, člověka, který nevidí nebo neslyší, může být úplně jako něco jiného než pro nás. A myslím si, že tohle je zajímavá pro instituce, to je zajímavá výzva, protože a myslím si, že můžou se hrát jako velkou roli nebo důležitou roli v tom smyslu, že jakoby nejenom, že tady byl nějaký prostor, který takový lidé můžou navštěvovat nebo že mají prostě přístup ke kultuře, tak to je samozřejmě důležitý, ale zároveň podle mě ta galerie může i měnit jakoby ten mainstreamový, nebo to vnímání té většinové společnosti třeba zdravotního postižení. No, když jde řeč o různých handicapech, tak navážu vlastně na to, o čem jsme se taky nedávno bavili, handicap rodiče, že? Handicap člověka, který má s sebou malé děti a snaží se teda navštívit galerii a někdy to bývá dost traumatický zážitek pro všechny zúčastněné, ale myslím si, že i člověk, který má malé dítě, má právo se podívat do galerie a necítit se pořád vlastně jako obtížný hmyz nebo jako někdo, kdo tam nepatří. Což teda v tom Gasku, jako myslím, do dneška je nějaká taková super herna prý, která tam zůstala z dob jako vašeho působení. Jo, no tu dělala Eva Koťátková, ta tam chtěla ty děti spíš tak jako pomůčit, ale... Ach, to je to super. Jo, jo, děti to mají rádi. Já možná jenom k těmhle věcem, k tomu zapojení těch skupin, bych jenom řekl, že tam je taky z vlastní zkušenosti často jako hrozně dobrý úmysl na začátku z naší strany. Ale jenom bych jako varoval před tím, nebo takhle nejlepší postup, který mám ověřený, je vlastně než ten projekt člověk začne vymýšlet a zamiluje se do něj a sám do sebe, protože jde pomáhat někomu, kdo trpí, nebo aspoň v našich představách, tak je dobrý s těma lidma mluvit, nebo s lidma, kteří s nimi pracují, aby si ujasnili právě, jestli to tak je. A ve skutečnosti ty lidi opravdu potřebují a opravdu chtějí. A je dobrý to prostě přijmout a změnit ten svůj záměr a přizpůsobit to, co oni chtějí, protože pak to může jedině dopadnout dobře. Já prostě neříkám, že to jako má být, ale vlastně takhle to musí být. Ty instituce jako obecně, já se domnívám, když to srovnáme s vývojem zahraničí, tak prostě je tady ta situace opravdu hrozně pozaru. A ty naše velké galerijní muzejní instituce v tomhle to mají neskutečný prostor a je skvělý, že prostě to ještě pořád je, protože jako jsme na začátku, ono pak je horší, když už vlastně skoro to tak nikdy není, ale teď jako furt můžeme dělat ty hrdinský jako činy. Tak, a ještě bych tomu dodal, ty galerie, já si osobně myslím, že když jim to přineseš, oni většinou neřeknou ne, jo, ale musí se to za ně všechno udělat. Vnímám to. Já jako rozumím myšlence kritického muzea a jako naprosto se s ní stotožňuji. My jsme prostě skutečně zavázáni vlastně jako instituce prostě naplňovat nějaký standardy, které dneska jsou, řekněme, na západě běžný a tady prostě ještě dlouhá cesta před námi. A vlastně, ale jako vnímám ten tvůj přístup nebo ten tvůj projekt prostě té revoluce v galerii jako takový trošku takový jako sociální projekt, jehož subjektem právě je ta galerie sama. Myslím si, že to je, samozřejmě ta galerie musí, je naprosto v pořádku, že má naplňovat nějaké ten, nebo být nositelem nějakých nebo takovým reprezentantem nějakých jako etických prostě norem. Ale já bych se chtěla se vrátit k tomu, co říkala Zuzana,
Když se jako posuneme potom do toho stádia, že že vlastně se rozhodneme prezentovat nějaké, řekněme, společensky kontroverzní téma, ty galerie v tuhle chvíli na to nejsou připravené. Já nevím, jestli vždycky je účelem vyvolávat nějaké skandály nebo něco, předpokládám, že ne, ale nicméně k ním jako dochází, protože ta prostě toto prostředí není nastavené. Tak a já mám teda otázku, jestli je vůbec možné, aby prostě někdy tak nastavené bylo, jestli je prostě možné to třeba skrze takovouhle transformaci prostě dosáhnout takové nějaké takové otevřenosti, jestli to prostředí není ze své podstaty prostě příliš závislé, jaksi determinované nějakými nevím, politickými vztahy a finančními vztahy a tak podobně. Jestli si myslíte, že je vlastně žádoucí vůbec, aby v tomhle jako z tohohle hlediska trochu rizikovém prostředí vlastně společenská kritika byla takto jako prezentovaná, nebo dokonce, aby ty galerie byly iniciátorem prostě takovýchto projektů. Když to vezmeme, je to nějaká teorie, jako je to nějaké uvažování o tom, co by ta galerie měla být, čím by měla být, pro koho by měla být a ta by měla, tahle ta sebekritika by tam měla probíhat. To je prostě, to je to, co tu instituci občerstuje, to, co vás, vy si třeba pozvete kurátora, se kterým úplně nesouhlasíte, ví, že vám tam dnes nějaký kritický momenty, ale zároveň víte, že je to prostě důležitý impuls pro tu galerii. A ta galerie v tu chvíli, kdy se pro něj rozhodne, tak za ní musí stát, musí to ustát třeba i před tou veřejností. Ale je to důležitý. Druhá věc, kterou já mám rád, je to, že to začne ta galerie vlastně dělat, že ty impulzy sama vyhledává a řekne si, tohle to ta naše instituce potřebuje. Piotrowski v tom Polsku, on tam vlastně udělal tu Ars Homo Erotica, nebo jak se to jmenovalo, a pak ho jako odvolali vlastně, že vlastně ta instituce byla příliš jako právě závislá. Zase na druhou stranu, ale jenom, že tam ta výstava proběhla, je určitě nějaký jako důležitý moment a je otázka, jestli by jako jaká instituce jiná třeba by jakoby takovejhle impuls mohla vznést, nebo že to vlastně je nějaká hodnota sama o sobě, že se to na chvíli jako podařilo a že to právě byla ta jako velká instituce, prostě, která má nějakou jakoby moc a váhu. Je to podle mě trošku taková dvojsečná situace, kdy na jednu stranu samozřejmě ta instituce se opírá, jakoby v ideálním případě samozřejmě by měla být nezávislá, to znamená, že by měla mít třeba více zdrojové financování. Neměli by ty politici třeba mít tu možnost, že stalo i ta situace s tím Gaskem, že vlastně, že ty politici měli příliš jako přímo jako velkou moc jako odvolávat ty. Takže to je takže samozřejmě vlastně jako je dobrý se zamýšlet, jako jak učinit, aby takové instituce byly, aby měly nějaký pole pohybu. No, Já jenom jsem chtěla říct, když je tady řeč o tom nabíhání si na vidle. Není, ale taky to tak, ano. V zásadě žádná instituce, že nemůže být úplně nezávislá. Můžeme se bavit o tom, jestli SAM 83 je tím českým příkladem nezávislé umělecké instituce. Já bych řekla, že je to naprosto legitimní požadovat přesně tuto svobodu. A bohužel jako z vlastní zkušenosti vím, že to je jako někde ten prostor pro manévrování je strašně omezený a že tam prostě narážíte zleva zprava jako skilla Charybda. Tak tady tak jednu věc jenom. Ta instituce je mechanismus, že jo, nějaký jako mechanismus není perpetuum mobile, takže vlastně potřebujete impuls a ten impuls může být třeba to pravidelné nějaké výběrové řízení nebo ta nejistá pozice, ale zase, nebo obhájit pozici a zase před kým. A druhá věc, co jsem se chtěl zeptat, jak ten problém instituce vnímáte u těch malých galerií, protože, jakože nezávislých, protože
tady zaznělo, že to má být jako otevřený a aby to nerozhodovali jako jedinci a tak dále. A to v něm hlediska třeba programu, kurátorství a tak dále. Jo. Že v podstatě ten člověk, který rozhoduje třeba kurátor, je zase delegovaný, že jo, tak je delegování nějakého jedince k něčemu. A teď je otázka, jestliže se to má jako otevřít, tak jako to znamená jako jako třeba toho kurátora, místo kurátora mít nějakou skupinu, jako, která bude volit, nebo v jakém smyslu je to otevření, jo, ty instituce. Instituce, třeba malé galerie, se nějakým způsobem vymezují vůči diktátu, že jo, jako nějakému no, diktátu prostě nějaké skupiny lidí vůči něčemu, že jo, tak, ale v podstatě ty malé nezávislé galerie se rozhodují, aspoň jak tak vidím u nás, naprosto subjektivně, podle nějakých, jako, vrzu se ohledně umělců vyloženě podle svých kamaráčovtů a těchto záležitostí. Otázka, jestli i tohle to se patří do té problematiky, jako, jestli i ta instituce by neměla odpovědnost, i ten kurátor, jestli měl odpovědnost vůči veřejnosti nějak i tenhle ten mechanismus jako zprůhlednit nebo nějak s ním něco dělat. No. Tím, že už několik let se spolu podílím na definování programu galerie Artwall, která je vlastně tím, že je to galerie v veřejném prostoru, je hodně vidět. A já jsem v tuhle chvíli taky v pozici, kdy si kladu otázku, nakolik ten prostor ještě dokážu jako uchopit nebo nahlédnout nově, kolik výstav ještě mám udělat, než vlastně se z toho stane nějaká, nechci říct rutina, ale jako je to prostě jisté riziko, že se člověk vyčerpá nebo že zjistí, že ten jeho obzor mu už v tomhle kontextu třeba nenabízí nějaké možnosti nové, které by pro něj jako byly ještě zajímavé. A pro ty lidi, kteří sledují ten program, že jo, primárně. A já si třeba myslím, že to je jako vlastně velký problém u těch galerií, které jsou takhle jako personálně třeba spojené s nějakým konkrétním člověkem. Tyhle malé instituce, ty nejsou jako mimo veřejnou kontrolu, protože oni vlastně jsou financované granty většinou, nebo většinou jsou, že jo, a ty granty schvaluje nějaká komise. Bylo by zajímavé se zeptat, podle jakých kritérií ta komise ty granty schvaluje. A mě by zajímalo třeba v Praze, jako teď jsem nedávno, jsme se o tom právě v tranzitu, kde pracuji, jsme se o tom bavili, jestli vlastně existuje nějaká jako koncepce nebo vlastně nějaká jako vize, jakoby vlastně ty jakoby financování ty nezávislé kultury nebo vlastně co to město vlastně chce jakoby podporovat, že to vlastně neví ty lidi, co o ty granty žádají, ani často podle mě ta komise, jestli tady někdo sedí, tak mě opraví, já tam nesedím, takže nevím, ale tak si říkám, že to rozhodování je jako nahodilý, jakože to prostě podle osobních nějakých jako podle nějakých osobních preferencí, nebo tak jenom to je jenom taková. Existuje určitě něco jako obecný jako program, nějaké cíle, které jsou tak všeobecné. Existuje. No to je ta hlavní město Praha, jo. Jo, tak to je moje. Jo. Tak já teda ignorance. Nevím, jak to má s tím živým uměním a s financováním grantů, jako tam je, já jsem to studovala zase z hlediska že jsem řeším veřejnou plastiku, tak jsem to řešila tímhletím, ale nutno říct, že hlavní město Praha neví, nebo teď se to teprve učí, jak naplňovat ten strategický plán, který si přijalo. Takže třeba z té mé parkety vidím na to, jak se naplňuje teda ten cíl dostat umění do veřejného prostoru, přičemž spolupracujeme s IPREM a s KREPem a snažíme se pro hlavní město Praha vytvořit nějaké programy, které by vlastně naplňovaly ty strategické cíle v těch bodech, tak jak si to město nadefinovalo. Jinak je to ke stažení normálně na magistrátním webu, dá se k tomu dostat, je to materiál poměrně nečtivý, naprosto místy přecházející do různých blábolů a nic neříkajících proklamací, na které se teprve musí naroubovat něco, co vyvine nějaký fungující program. Ale stejně jako hlavní město Praha třeba neví, kolik má na svém území nezávislých institucí a galerií, dokonce někdy nevědí ani o těch větších,
tak neví, kolik má na svém území soch, jako v globálu. Nemají ty, ta data prostě zatím neexistují a teprve teďka se s Institutem pro plánování a rozvoj snažíme lokalizovat to, dělat tu základní topografii, aby ta tvrdá data pro spravování hlavního města Prahy vůbec byla k dispozici. Já jsem vám chtěla odpovědět, protože mám pocit, že jsme se k tomu nedostali. Ano, je to subjektivní. Vede mě to k odpovědnosti. A navíc myslím si hrát si na to, že tady můžeme být objektivní, protože se všichni vzájemně, téměř všichni už známe. Jo, mi přijde legrační, protože já snad znám úplně všechny a těžko a asi by pro mě bylo komplikované, kdybych řekla, že nebudu vystavovat své přátele, no to bych asi musela zavřít galerii. To by nešlo. Jako. Sebereflexe je vlastně úplně jako jednoduše. Jenom jako, možná. Sebereflexe, to je taková jako laskavá sebereflexe, že jo, jako, která jako, který si člověk neublíží většinou. Ale otázka je, jestli může existovat, jestli se dá zavíst a provozovat mechanismus, který by vlastně, který by tu sebereflexi podpořil, jako, aby šel jako skutečná jako reflexe. Že jo? Jestli je to možné i pro takový malý galerie nebo lidi, co spravují nebo kurátorují tyhle ty galerie, které jsou financovány z veřejných prostředků. Že jo? Jestli tam je možné vytvořit něco. Já nevím, jak nejsem financovaná z veřejných prostředků, tak jsem si jako nepovolávala k této odpovědnosti. Jako samozřejmě, kdo není financovaný z veřejných prostředků, o tom nemluvím, ale mě pouze o těch. Takže já vlastně k tomuhle tématu vlastně nemůžu, ale každopádně tvrdím, že je to subjektivní a jsem za to ráda, protože si myslím, že ta subjektivita právě vede k té odpovědnosti. To já rozumím, když si chci, co si chci dělat doma a vydělám si na to, tak to je. Ne, já myslím, že je to subjektivní i v téhle instituci je to subjektivní, no už to nejde jako. Ano, té míry a tady ta míra u nás je samozřejmě trošičku jiná než v jiné velké zemi, jo, že prostě my tady jsme, bych řekla, více jako více se přátelíme, nebo více se známe, nebo je to hladina, jako je trošičku jiná. Rozumím, že členi revizní komise by byli zase kamarádi, že jo, to je jasný, že jo, ale. No, právě jsem chtěla říct, že vlastně do jaký, jo, tak asi nemá, nevím, no, myslím si, že to, proč jsem tady v té instituci vystavená, je opravdu divný. Ale na druhou stranu mi přišlo úplně neuvěřitelné. A to, co pro mě bylo úplně zásadní, proč ta výstava tady je, bylo to, že jsem chtěla ukázat právě úplně každému i vám, že můžu jako holka z ulice přijít a říct dobrý den, GHMP, já bych tady chtěla mít výstavu. A oni udělali, no, tak uvidíme. A podívali se na to a řekli, tak jo, já jsem to tady takhle neudělala, udělala to pravděpodobně Denisa, nebo mě to je vlastně úplně jedno. Ale není úplně pravda, jo. Není úplně pravda, že jako, mně přijde, že jako pořád neustále bychom brali šanci těm lidem, kteří někde jsou a doufají v to, že budou mít velkou výstavu, jo. Tak v tom jako prostě, jako bychom měli podporovat pořád vlastně jako tu myšlenku a možnost a ne pořád se bavit o tom, jestli je někdo s někým kamarád, protože to je úplně jedno, vy se můžete stát přítelem Jitky Hlaváčkový prostě dneska večer nebo zítra odpoledne někoho jiného, protože tam přijdete, nabídnete svoji práci a pokud to práce za něco stojí, tak přeci úplně jasně tam zase jako nesedí lidi, kteří by byli úplně jako necitliví a tak dále, takže já si myslím, že je to v nějakém procesu a který je jako na dobré cestě. Jo, takže to slovo kamarádčost mě prostě si myslím, že je jako takový jako negativní, úplně jako zbytečný. Abychom možná vrátili tu diskuzi k tomu, co tady taky zaznělo a co je vlastně takový oslý můstek, jak hodnotit vlastně ty artefakty, třeba naopak, jak hodnotit ty aktivity, které negenerují artefakty, jo? Jako co vlastně třeba, když už se bavíme o tom, jaké umění podpořit, by se mělo podporovat z té oblasti sociálně angažovaného umění, jo? To si myslím, že je docela jako něco, co pořád ještě čeká na svoje zhodnocení. Se souvisí s tím zařazováním toho výstavního programu, prostě jak ty věci hodnotit, jak je obhajovat prostě směrem jako k veřejnosti a směrem k nějakým zřizovatelům a tak, takže jakým způsobem vlastně to formulovat směrem ven. Právě si myslím taky, že to je těžká otázka, nebo je to vlastně taková otázka metodologická až, protože vlastně do této doby vlastně historici umění byli konfrontovaný s tím, že vždycky hodnotili nějaké vizuální výstupy a už jako na to existovala taková jako propracovaná jako metoda, jak jako s tím dílem nakládat a ve chvíli, jako kdy se to umělecké dílo právě posunulo někam třeba spíš do oblasti etiky, tak si myslím, že to je pro
ty lidi, kteří to dílo třeba jako interpretují nebo posouvají dál, zapojují do dalších kontextů, tak je to jako hůř čitelný, nebo jsou to takový jako problémy, se kterými se musíme jako nějak poradit, no.